bylo to víceméně jednoznačný průběh. Sádro z Boskovice vyhrál 13 nebo 12, jedna přesně nevím. Celý ten zápas byl o tom, že prostě se potkala velká kvalita proti té normální průměrnosti, té malé Kopané. Narážíme na problém, že opravdu ta první liga se trošku výkonnostně vymýká celému průměru. Mužstva, který prostě se dostají do finále tohoto poháru, na 6., 5., 4. místě, 3., jsou vystaveni takovému tlaku toho výkonnostního fotbalu, že tyhle ty zápasy nestíhají. Takže co bych mohl víc o tom říct? Celý zápas dopadl tak, jak měl, to znamená kvalita vyhrála,